I won't build a home. Když bych měl cyklovat. Někdy jsou. Ale všechno asi. Když bych to bylo okolo zpátky, tak bych to nejedal. Kdybych to dobrý, jako by si se mi kolech, jako tak na tři, když tu mě jsou prkecá. Něco jede a já to teď mám mimo provoz. Neumím najednou chutit a žvát.